Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Tomáš Jízdný a Ondřej Kania. Rád, že jste přišli, protože vy jste takový zvláštní pro mě experimentátoři. Vy jste tady vlastně, teď už máte školu, že? Ale přišli jste s iniciativou, že tady vlastně děláte obdobu, nebo mě když tak opravte, americké střední školy a pomáháte lidem případně sehnat stipendium ve Spojených státech na střední školu, případně i na vysokou? Na střední školu jenom, jestli mi dovolíte na začátek. Hosti, začal tak školství. Ano, děkuju. Hosti obvykle nosí honosné dary. Dneska ano. Se to nějak nepovedlo, nevím, co se stalo, ale no protože... Můžete poslat na účet. A protože víme, že stejně jako my jste bojoval proti vzdělávacímu systému, tak abyste věděl, že jste mezi svýma, tak já se vám přines svoje vysvědčení. To je vaše ano, vysvědčení. Ano, z 9. třídy, tak abyste věděl, že jsme na stejné lodi. Trojka z hudebky. No ale počkejte, to já měl ještě na základní škole dobrý, já měl matku ve vysoké funkci, v sdružení rodičů a přátel školy. Babička byla uklízečka moje. No to ale jako předsedkyně sdružení rodičů a přátel školy, čili já měl známky, jaký jsem navrhnul, ale... na Gimplu pak došlo k propadu. No. A já jsem nedostal v téhle zemi vzdělání, já jsem jenom chodil do školy. Ale vzdělání jsem nedostal. No. Můžu říct odpovědně, když jsem si udělal inventuru, je to obdivuhodný, jak dlouho mě dokázali držet bez vzdělání. Ale proto mě zaujalo i ta vaše teorie. Kdo z vás, vy jste, jeden z vás se dostal vlastně na, vy jste se dostal na střední školu, do Spojených států, tam jste zjistil, že to je teda jiná škola. Ano, já jsem vlastně vystřídal asi 3 střední školy, takže v Česku, v Brně. A měl jsem takovou touhu vypadnout na 4. školu, ale tentokrát do zahraničí. No. Takže jsem si za 7 měsíců dokázal vyběhat plný stipendium v Americe, v New Yorku. A nosil jsem tam 6 dní v týdnu krabice se sušenkama, klepal jsem na dveře cizích lidí a musel jsem udělat kvótu, abych si zaplatil školný. Takže takhle jsem strávil poslední 2 roky na střední škole, pak jsme se vrátili a vlastně začali jsme dělat to, co děláme. No, no ale vy jste tam jaksi dospěl k přesvědčení, že tam ta škola je jiná, ano, než ta, co jste znal odsud, že jo? Ano. A tady jste se spojil s kolegou, nebo vy se znáte nějak odmala? My se známe od školky. Od školky. Vy se znáte od školky. Ano. Čili vy jste prošli tou nevzdělávací soustavou společně. Spolu. A ten váš projekt je, pokud vím, že vy už máte dneska svoji školu, že jo? 2. Už máte. A v čem se to liší od té naší klasiky rakousko-uherský? No, v podstatě se to liší v tom, že my máme teda český gymnázium, 4letý a 8letý, to je klasický český systém. Snažíme se ty věci dělat prostě progresivněji a moderněji, ale co se týče té americké školy, to jsme otevřeli teď. A v podstatě je to krásný v tom, že to je skutečně akreditovaná škola v Americe, čili nevztahuje se na nás... Ale je to pobočka vermontské školy, že jo? Školy z Maine ve Spojených státech. Jakoby. A nevztahuje se na nás prostě česká legislativa, rámcový vzdělávací programy, takže si to děláme hodně po svém. No. Ale ona, pokud jde o českou školu, tak musíte dodržovat ten český systém, že jo? Přesně tak. No a co si o něm teda myslíte? Já nechám mluvit, aby jsi to mohl lepší. No... já si myslím, že to je úplně stejný, jako když vy jste chodil do školy, nebo když lidi dál před 100-150 lety chodili do školy, no. A bylo to stejný za komunismu, bylo to stejný za první republiky, je to stejný pořád a myslím si, že vzhledem k tomu, jak se ten svět vyvíjí, tak je potřeba něco úplně jiného, než to, co bylo před na konci 18. století založeno v podstatě, no. No ale tak to, k tomu jste dospěl na základě té konfrontace vlastní zkušenosti? Ano, vlastní zkušenosti v Americe a v Kanadě je ten systém takový, že vy vlastně přijdete do školy a na té střední škole už si de facto vybíráte předměty a zaměření, kterým se chcete věnovat. Čili v Česku vám škola řekne, co máte studovat, ale tam řeknete vy škole, co chcete studovat. To jsem rád, že jste tady ve mně, konečně můžete vysvětlit, proč tady je takový bordel s tou maturitou. Tady já vždycky 10 let poslouchám, letos ty maturity to uvidíme, pak říkají, tak to zase nedopadlo. Jo, teď já nevím co, oni říkají, 75% dětí to udělalo, teď já nevím, to je málo nebo hodně. Pak říkají, že se k tomu vyjádří, pak je cermáta, mercáta, já nevím co všecko. A teď se k tomu vyjádří, pak někdo řekne, že byly blbý otázky, někdo říká, že jsou blbý děti, já vůbec nevím, co se děje. A furt je hrozný problém maturita a pak někdo řekne, že je proti maturitě. No. Někdo říká, že jestli nebude matematika, že on toho nechá. Já vůbec nevím, o co jde. Okay. Je potřeba... Protože říkejte to OK, říkejte ano česky. Co moje... Je to OK, vypadá, že jste odrodilec. OK, OK. Na co je potřeba? Ať potřeba, na co se rváte, no? Primárně potřeba uvolnit ruce ředitelům škol a učitelům. Neuvolnit ruce, říkejte mi konkrétní věci. No konkrétně říkám, jako oni mají obrovské množství legislativy a administrativy, kterou musí zvládat. Máme nesmírné množství zbytečných úředníků, který kontrolují, jestli je ve třídě umyvadlo, jak je natočený to umyvadlo, jak to vypadá. A to by vůbec neměli dělat. Učitel by měl učit a ředitel by měl být od toho, aby byl nějaký... Dobře, odstraníme tuhle zátěž dál. Dobrý. V tom případě... Nebudou dělat jak nějaký hotelový servis, kdyby dělali, to nebudou, no, to dáme potom pryč. Dobrý, tak máte ředitele a učitele, který mají rozvázané ruce a mají svobodu v tom, aby naplňovali prostě nějaké svoje koncepce, které jim můžete předat různýma, nevím, workshopama, školeníma a tak dále, můžete je poslat na stáže, ale prostě budou mít na to prostor a klid a to je to důležitý. Učitel by měl učit a ředitel by měl řídit ty učitele. Já vím, ale mě zajímá ten systém toho učení, tam prostě konec toho biflování, že se budou psát eseje, bude se diskutovat, budou mít nějaký osnovy, které budou moderní, teda podle kterých se... Kde napíše ty osnovy? Ty osnovy... Třeba, nebo kdo to udělá? Třeba ve Finsku je to osnova, má, ty osnovy centrální mají pár desítek stránek, v Česku má asi 260 stránek. To my jako na tohle jsme jako vši, a pak všichni říkají, že jim je jasný, jak to zákon myslel. Ano. Zákonodárce a tak dále. No ale tak dobře, to školství u nás myslím je tak jiný v tom, že tam se hodně káže a zkouší a tak dále, je tam málo té komunikace, tady výjdou ze škol lidi úplně mlčenliví. Úplně ano. Pak vyjde a říká se Jarta. Z Gimplu teda. No, nebo vám říká, já jsem CEO a kouká do země, že? Se stává, no. No ale to ta škola má zařídit, aby uměl komunikovat, aby byl jaksi vykomunikovaný nebo zvyklý na to říkat něco studentům a diskutovat, no. A tak jak to tam dodáme do té školy české? Tak teďka je zažitý, nebo pořád je zažitý to, že učitel stojí před tabulí na křídy, že jo, a 30 dětem tam něco vypráví, ale právě jak jsem říkal, kdyby se osekaly ty administrativní věci a kdyby třeba ten systém na ně nebyl tak přísný, kdyby se třeba zrušila ta centrální maturita například, tak ti učitelé i na těch českých školách by měli možnost na měsíc ty předměty zrušit. Ty děti by ve 14, v 15 mohly dostat základy marketingu, biznisu, řízení. Já vím, třeba některé děti nechtějí marketing, by chtějí tradiční. Si něco jiného. Oni se chtějí orientovat na tradiční vědy třeba nebo... A to v té Americe, když tam přijedete, tak máte vzdělávacího poradce a ten vám pomůže si vybrat 5 předmětů, který vy chcete studovat. Takže to si vyberete vy. Tak a ty školy mají třeba 80 až 100 předmětů, vy si z toho vyberete 5 a je úplně jedno, jestli máte technický směr, humanitní, to je prostě na vás. No ale něčím, jako vy říkáte, maturitu zrušit, něčím se to na konci musí změřit, že jo? Jako ty vědomosti. Každý ten student absolvuje ten předmět, za který dostane to vysvědčení každý rok. Já si myslím, že to je dostatečné měření toho. No a dostávají ty body, ne? Na těch cizích školách se to počítá, ty GPA, body. No, průměr. No a to české školy nemají? Ne, tady musíte složit tu centrální velkou zkoušku. Tuhle tu klasiku. To jasně, no tu maturitu jakoby. Vy studujete několik let proto, abyste potom si šel pro maturitní diploma a složil to znova. No. No já to tak nebral, já to bral, že to je závěrečné setkání, přátelský. A bylo to přátelský? Bylo to závěrečné setkání a propadl jsem se zeměpisu, no. Aha. Ale já myslel, že to už je jenom takový pokec, jako že jsme spolu byli 4 roky a ty otázky jsem bral, že jsou řečnický jenom. Tak jsem se snažil vtipně konverzovat, vůbec jako to nemělo odezvu a... Já jsem dokonce propadl ze 2 předmětů a to nešlo, tak jsem si měl vybrat, tak jsem si vybral zeměpis, že bych propadl. Aha. Propadl jsem z našeho podnebí. Z našeho podnebí. Protože jsem říkal, že někdy leje, někdy ne. Ještě jsem říkal takový, znáte to, včera zrovna vichr, že jo? A oni byli úplně tuhý. No. Takže, ale já myslel, že to je závěrečná schůzka taková po 4 letech, že vlastně už jsme si všechno řekli, no tak to nedopadlo. No. A to je možná právě chyba v té komunikaci. Jo? Když ta byla určitě chyba v komunikaci. A pak jsem to musel zkomunikovat domů ještě. No. Ale našel jsem takový optimistický tón. Jsem řekl mamince, že víc jak polovinu mám hotovou. To, co je zajímavý příklad, my spolupracujeme s jedním člověkem, který se veřejně angažuje, a on mi vyprávěl, že vlastně se dostal na vysokou školu do Spojených států, bylo to někdy v 70. letech. A na tom krásně jakoby popisuje, co je špatný na tom systému, protože byl ve třídě s nějakým profesorem v Chicagu, tam jich bylo 20 těch studentů a byli všichni ze zemí vlastně Sovětského svazu. A ten učitel je po 20 minutách zastavil a začal na ně hrozně řvát, že on už 20 minut mluví a nikdo ještě nespochybnil to, co on říká. Nikdo s ním o tom nechce diskutovat. Tohle, kdybyste udělali, vy to znáte dobře, tak vás posadí do první lavice. Pozor, ale já jsem pochybňoval Archiméda, Newtona. Já na to šel ostře. No. A já žádal důkazy přímo v hodině. A ona říkala, že jsem kretén. Já jsem dokonce přišel s tím, že jsem řekl ve škole, že jsme si večer doma Archimeda zkoušeli, Archimedův zákon. Vofous, že to nevyšlo. A oni se ptali, jak. Já jsem říkal, že rodiče mě ponořili do vany a vážili jsme vodu, kterou jsem vytlačil do kbelíku, že jsme dávali bacha, aby nám nic neuteklo, že to nebyl blbec, ale vofous, že mu to ulítlo. No, on mě vyrazila ze třídy. U nás byste měli 1 za praktický pokus. No. A u mě pak stačilo, když řekla, probereme si Newtona, tak já udělal jenom, no on Newton. Já jsem si z nich udělal kolegy, víte? No, já jsem na něj nikdy jako na Izáka nebyl zvědavý. No. Ale to z toho dostávali úplně hysterický záchvaty, že to... Ale já jsem věděl, že hlavně oni mě to nejsou schopni vysvětlit. Kdykoliv jsem řekl, že tomu nerozumím, tak řekla, jseš debilní! No. To bylo už od 1. třídy. No. Oni říkali, že jsem zvláštní a pro nás, že jsou zvláštní školy. Ale mě zachránil spolužák, který se posíral. Opravdu. On se každý den těsně před 10, před tou hlavní přestávkou se posral a tím dal tu laťku níž. Níž už být nemůže. No a ty, co se neposírali, mohli zůstat jako a... On šel do zvláštní školy. To jsme ještě nezažili u nás, no. No to byste se posral. No to Tomáš Jízdný, Ondřej Kania! Já se s vámi, dámy a pánové, rozloučím, těším se s vámi za týden, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď vám ještě Marek Ztracený zaspívá písničku. Marek Ztracený. Family. Mobily tenkrát ještě nebyly, a když se řeklo v pět, tak bylo se v pět. Za barákem na pár tajných cigaret, kazetový přehrávače, papír místo počítače, a všechno řešilo se osobně a hned. Žádná facebooková zeď. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak vzít. Svět si jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrď, že se ti to netýká. V televizi Pobřežní hlídka, Beverly Hills 90210, na VHSK číslo 5 je, nejlepší auto byla tenkrát Felicie. Chicago bylo šílenci se zdravilo, a Godville s Slavíkem, to se nezměnilo. internet nosil ještě plínky, když vznikly první erotické linky. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nepůjde to zas až tak si. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrď, že se ti to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nepůjde to zas až tak si. Jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrď, že se tě to netýká. A ten měl nejmín 1000 let, to léto 95, a přání plnila se na počkání, a nebo rovnou hned. A tenhle ten svět byl lepší než ten, ale nebude to zas až tak zí. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrď, že se ti to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zí. Svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrď, že se ti to netýká. A solo